Moje jméno je Matydovic, nebo Maty Mojže a já si tam svého již druhého videa na svém novém kanálu. A dneska to bude gameplay ze hry Shadowgun Dead Zone. Takže tuto hru asi moc z vás nezná. A nebo možná i moc z vás zná. Těžko říct. Já ji teda už zkoušel. A proto mám ten level 2, když to rychle získáte. A celkem se mi líbila, tak jsem řekl, proč se to nenatočit? Stejně jenom začínám teprve s natáčením, takže se to hodí určitě. Chystám se taky začít natáčet z Dead Rider. A dáme se asi do toho. Tak, co tu máme? Receiver. Z nového, tak máme jenom, se ani nemusíme koukat. Můžeme pak hrát s někým. Dneska jsem tu teda sám. Tak si dáme meč. Tak. Tak. Dáme se do hry. Už jsme spravnutí? Dobře, už se to nedá. Dobře. Tak si dáme do hry. Tak, kdo neví, co oč běží tady v této hře, tak vlastně vy si můžete vybrat tady skin. No, to jsem někoho zabrala, mě pak někdo jiný zabral, to je jedno. Tady skin si můžete vybrat, ale to není to ze začátku na družstva. Vlastně ze začátku až do levelu 4 můžete hrát jenom tady to všichni proti sobě. Není to nějak na tým ani tak. A od levelu 4 můžete hrát normálně, tam jsou, myslím, já jsem zatím se tam nedostal, ale myslím, že tam to už je na tým, já myslím, že se tam obsazují body, jakože A, B, C a tak. A tu nikdo nepřijde. Hop. Ne, a můžete tady takhle srážet a prostě se všichni navzájem zabíte, pak dostanete levely, máte různé nové zbraně a tak. Takže taková arkádovka, jak by se dalo říct, no. Ne, já jsem tam chtěl hodit granát. No, máte tu taky granáty, no. No, ze začátku je to takové, jako v téhle hře, má šanci zabodovat každý, i ten, kdo začíná. Nebo ten, kdo je úplně už vyspělý v této hře. To je úplně jedno tady. Tady prostě jde o to, jak umíte tu hru hrát, jo. Tak, a ne, tak jo, štěstí jde. Ale kill assist tu máte, to je taky dobré. Se mi hodně líbí, takže taková dobrá hra. Zabaví, promiňte. A mě to jako baví. Je to fajn si zahrát někdy takhle. Možná pak budu s někým taky natáčet tuhle hru. Doufám, že nám nikdo nebude volat na Skypeu. Ani psát. Protože jsem si ho nevypnul. Ne, on se někam zalezl. Ne, zezedu. Ach jo. Tady jsem si vzal kol. Zkusíme tu druhou zbraň. Uvidíme, co to udělá. Podle mě bude horší, já jsem ji zkoušel, jako nevím, z tohle se mi prostě nějak mi vyhovovala, nebo co. Ale já už jsem myslel, že jsme ho zabili. O, to je dobrá, no tak nevím. Mně se to zdá na stejno ty obě zbraně. Že tahle rychleji střílí, nebo co? OK, tak myslím, že si vezmeme zase tamtu. Ona je dobrá na blízko, ale
Když si ní chcete střílet na dálku, tak se to vážně nehodí. Ten už je taky mrtvej. Taká nějaká dobrá, ne? Ne, prostě jsem si chtěl přebít. To nevadí. Ale zabili jsme toho dost. Kolika ti jsme? Třetí, tak to si nesmíme zkazit. Ještě minutu se hraje. Tak dobře, Maty, dobře. Jestli si to zkazíš, tak jsi vážně blbej, ale... Kurňa. Kajsou. Tady jeden běží, já ho nechci vystrašit, ale... Dobře, ale i tak je tam ta zbraň lepší, jako ona je tady taková nepřesná a nedává asi moc damage, ale ona je spíš nepřesná hodně. No ale tady z toho musíme vystřelit půlku zásobníku, aby jsme něco trefili, jo. Zatímco jsme střelili 2x, 3x a bylo, ne? A tady k tomu musíte střelit prostě pořádno. To je dost blbý, vyplýtvám hodně náboj. Kde je? No tak ho zhoď, ne? Ne, on ho nemůže zhodit. On prostě, ne. Ach jo, pořád jsme třetí. Za půl minuty se končí, to už si nesmíme pokazit, za to bude strašně hodně XPček. Někde se teďka, ze začátku vám musí víc jako XPčka než to, ale... Tohle jsem si přesně myslel. My jsme se zabili zas naraz. Tak teďka možná budu čtvrtý. Ne, pořád třetí. To už nestihnu. Ale jsem třetí. To je mega dobré na to, jako... Protože já jsem předtím ještě před nahráváním hrál a no to skončilo úplně hrozně, prostě já jsem byl úplně poslední pořád a tak, ne. A teďka třetí. No tak dobré, to jsem jako rád, upřímně. A těší mě to, no. Jinak u minulého videa, to jsem zapomněl říct, jsem zapomněl říct hned na začátku. XPčka. Ne, skoro level 3, a to nevadí, se k němu dostanu. Že moc jako u minulého videa mám 2 nebo 3 zhlédnutí, teď nevím, ale mám tam 2 lajky, což je jako super, mě to hodně těší, nevím, podle vás to bude asi málo, ale mě to těší a mám už i 1 odběr, takže super. A jako mě to natáčení baví a doufám, že se vám to taky líbí, takže... Ale to je jedno, já se tady nebudu vykecávat, přece se musíme vědět hře. No, takže se koukneme už asi co můžeme od 3. levelu. Tady tu zbraň. Na to stejně ještě nebudeme mít. No. Myslím, že od 3. levelu dostaneme nějaké, tady k tomu myslím něco. Jo, tady to. Ale bych si radši koupil tu zbraň. No. Nicméně se teďka napiju. Ale to můžu pokračovat. Takže. Půjdeme asi na další hru. Nemám se tu stejně co vybavovat. Nemáme co kupovat, tak půjdeme rovnou na další hru, ne? Tak. Načti. Já se nemůžu dočkat, jak potom budeme moct hrát ty na týmy, to je vážně lepší, no. Hrát na ty týmy je to vůbec lepší. Neběhá se tam, je to více o taktice než o štěstí a... Je to celkově lepší na XPčka, vydělávání a všeho. Tak to bylo přímo, ale přímo do řetkve. To bylo úplně do řetkvičky, no. Jsme mu dali. Ale to neznamená, že to ještě můžeme vyhrát. Jako vyhrát to můžeme, ale jestli to vyhrám, to jsem moc neznám.
No, to je jedno. Zabili jsme aspoň někoho. No, jsme zase 8 z 12. OK, tak tady ten byl jenom, to bylo vážně velké štěstí. Zase jsme dostali tolik peněz. To je jedno. Hlavně, já jsem rád, že jsme něco dostali, hele. Nebudu to vůbec řešit, proč jsme dostali, co jsme dostali a tak, něco jsme dostali. No, to je jedno, někdo nás zabil. Já jsem mu tam chtěl hodit granát, tam jak jsem na něho mířil. No, právě tehdy jsem to zmáčkl, jak nás někdo zabil, ale to je jedno. Kašlem na něj. Já se tady hezky schovám, tady se zakempím trošku. A nikdo mi to nepřijde, to je jasné. Jak jinak? Ne. Přebí si dělej. To je blbec. No, já jsem si myslel, že už to nedáme, ale vypadalo to nadějně. Jo. Zkusíme tu Vegu. Ten bandit je dobrý, ale mně se ta Vega zdá lepší. Možná, že to není pravda, ale to je jedno. Ne, tu nás zase někdo ostřelí, to se mi nechce. Vylez. Jsem to ani nestihl to říct. Já jsem myslel, že už jsme poslední. Tak zatím ještě ne. A dobře. Já jsem si myslel, že kdybychom dali 2 naraz, že by to bylo moc divné, když ještě jeden z nich na nás mířil přesně. Ale to je jedno, zkusil jsem to, ne? Nemusíte mi psát do komentáře, že mám šílenou mužku. Protože je to pravda, to vím. Tam z kolem mě ostřílí mne. Přitom jsem ho mohl úplně krásně zabít a já ho tam úplně se prozradím nejvíc, jak můžu, normálně ne. Já jsem totální trotl. Zemřeš. Jo, super. Ty taky zemřeš. Koho ještě zabijem? Tady někdo střílel. Možná se taky můžu plést, jo, hele. Takže... Tam je. Ne, tím se naháže granát. Čím se naháže granát? Aha. Ne, já jsem mu to hodil. Ok, ale měl bych ho to oslavit. Si děláš srandu, já jsem mu tam hodil granát, skoro ho to zabilo a já jsem ho nezabil? Ne, tomu se říká smůla. Říkám, takovou mužku můžu mít jenom já. Takhle blbej můžu být taky jenom já. Ach jo. Takže jsme tak dobře skončili. A říkat to, jak totální nula hraju. Ok, teďka se mluvám, protože budu chvilku více ticho, protože to potřebuji dorovnat. Jasně. Tam šel. Tak pojď. Jo. Tady je. O, dobře. Špatně. No, to nevá.
Já jsem schválně čekal, až to skočí. Super, takže jsme ještě horší než na začátku. No to je potěšilo. Ach jo, už zás. OK, mohli bychom už mít další level. Že by? No dobře. To je shotgun, no. Jenomže já a shotgun nejsme nejlepší přátelé, takže to si radši našetřím, teda počkám na další level, hele. To by nedopadlo dobře moc. No já si našetřím teďka na tady ten perk armor a potom si je našetřím, až budu mít teda ten level 4, tak to mám dost času, abych si našetřil dalších 6 litrů, takže na pohodu. Tak, jak nám vychází čas, jako. OK, už točíme 16,5 minuty, takže si dáme asi poslední kolo. Jo, dáme si poslední kolo a pak už to ukončím. Tak. Čekáme, až se to načte. Jinak jsem chtěl ještě natáčet protože to Dead Rider a potom se možná ještě začnu natáčet z GTAčka San Andreas Multiasu. Jsem myslel a ještě, co jsem dostal od kámoše, tak Simpsony Hit and Run, jestli to někdo zná, tak z toho bych mohl taky natáčet. OK, jdeme tady zatím. Ne. Já jsem to viděla, jak to tam ještě padalo, tyjo. No dobře. Tady byla voda, ne? To je jedno, kašlem na to. Hele, ale... Já jsem si říkal, že 2 nesejmeme. Debil. Máme aspoň kill assist, když už nic dál. Tak toho jsem vůbec nepostřehl, tyjo. Jsme 7, to je lepší než předtím. OK, teď hlavně nenápadně. Tohle jsem právě nechtěl, aby prostě si mě všiml a vstal. Možná jsem ho měl více obejít, jakože ze zadu. Či já vím. Řešit tak budu. Skoro, kdybych ho stihl ještě odhodit, jako zhodit na zem, tak už by byl, no teďka budem zase 9, tyjo. Co to je? Jako předtím se mi tak vedlo a teďka tady úplně hoří, možná je to tou zbraní, hele. Možná je tam ta zbraň lepší, já nevím. Tak jsme se zabili zase. No, to je jedno. Já si rozhodně teďka vyměním zbraň. Protože mě už tady ta štve. Nebo nevím, možná prohráváme vážně kvůli tomu, že máme jinou zbraň, nebo co. Ale předtím jsme hráli chvilku s tou zbraní a bylo to celkem fajn, tyjo. Takže možná to bude zbraní. Jo, ten štít se mi bude hodně hodit. Protože mám vážně málo životu, oni mají to brnění už a já ne. Což je hodně špatný. Ten tam pořád zase kempí zatím. Dobře, je to horší zbraň. Možná je to horší zbraň. Retarde nabísi. Neváže retardovaný si někdy říkám. Tam na hromadě spíme, no. Dobře. No ještě máme 2 minuty, tyjo. Já to na konci prostě to musím vždycky pokašlat, že? Tak pojď. Kruci špagát. Au, jsem si bouchl mikro. Kruci špagát. To není možný, ne? No dobře, spavím.
To se mi nechce líbit, hele. To se mi nelíbí ani trošku. To je hodně špatný, tyjo. Tam je. To je tak hrozná. Zbraň. To je úplně nemožné. To je úplně nemožná zbraň. My budeme ještě horší než předtím, hele. Dělej, schovej se, protože já už nevím, kudy, cudy a... Co všechno. Já už nevím, jak na to mám jít. To nemá sem tam střed stejně. Si mě pak jenom všimnou, hodí mi tu granát. To bylo tamtud. No a tam ty se vykašlo. Tady někdo vyjde brzo. Já mu to radši hodím granát. OK, už u mě ví. OK. Ne, teď si nepřebíjej. Říkám, že si nemáš přebíjet. Tak. Už máme posledních pár sekund, tyjo. A my jsme úplně poslední skoro. To ne. Já jsem to tak na začátku krásně začal, jsem si myslel, že no dobře, tak dneska mám nějaký dobrý den na to. Že dneska to prostě dávám, no. To si musím udělat. A teďka to tak úplně tady mrvím. Já jsem... Já jsem to je... On prostě... Teďka se spavne. Ne, on hned spavne. Já jsem hned za ním, on mě nevidí. Ne, já si na něho prostě vykouknu, hele, a takhle střím, jak dá tady k toho pitomce. Ne, to jsem já ho chtěl... A, nechtěl jsem si mě zabít. A jsme poslední. Super, konečně, no, super. Konečně jsme dohráli takhle. Ne, jak to? Jsem nemožný. Ach jo. To je jedno. To je důkaz, že už musím skončit s natáčením. Protože už jsem předposlední a mrvím to, jak jenom můžu. Aha, killy 3. Pozor na to. Killy 3. Umírání 10. Pozor na to. Já jsem nemožnej. Já jsem nemožný normálně. Já vím, že za to další level nedostanu. No, to je jedno. Já se s váma loučím. Určitě nezapomeňte dát odběr, jestli jste ještě nedali. A určitě olajkujte toto video. Určitě mi něco hezkého napište do komentáře a tohle bude asi k tomuto videu všechno. Tak čau.